Nejstarší říše světa. Část 32. V minulé části historie Egypta, nejdéle trvající říše světa všech dob, jsem dospěl ke staviteli největší pyramidy, jakou známe, Chufovi, známějšího však jako Cheops. A my jsme nyní opět spolu a vydáme se na objevování dávno zapomenutých osudů vládců, tedy jen některý z toho obrovského množství faraonů, kteří Egyptu vládli. Ještě se ale krátkosti zmíním o této čtvrté dynastii, ze které Cheops pochází. Ostatní faraonové této čtvrté dynastii již nebyly tak zajímaví jako Cheops, i když i mezi nimi se našlo několik zvláštností. Kdy například syn Cheopse, faraon Radžedev, neměl nárok na trůn, neboť pocházel z lože vedlejší manželky Cheopse, a tak zabil právoplatného nástupce prince Kevaba a sám si trůn uzurpoval. Ve čtvrté dynastii vládlo celkem sedm faraonů. Když posledním byl faraon Shepseskaf, o němž ale téměř nic nevíme. A tak jsme se dostali k páté dynastii, která je někdy označována jako dynastie slunečných králů. Z této dynastie nevzešel žádný významný vládce v Egypta. Z různých textů a náznaků egyptologové usuzují, že za této dynastie došlo k vzestupu slunečního boha Rea a zdůrazněním boha Usira v královském pohřebním kultu. Tato dynastie vládla přibližně od roku 2045 do roku 2306 před naším letopočtem. A tak jsme u šesté dynastie egyptských faraonů, která je zároveň poslední z období nazývaného Stará říše. Následovali pak takzvaná první přechodová doba, nebo přechodná doba tak někdy. Charakteristickým znakem tohoto období byl postupný úpadek autority, centrální moci, doprovázený tomu odpovídajícím vzrůstem vlivu představitelům místních zprávy v různých regionech tédejší administrativy. V této dynastii vládlo sedm faraonů. A z této dynastie, za této dynastie, nastal zánik centralizované moci panovníků. Zem se rozdrobila a zavládl chaos. A tento chaos pokračoval i v takzvané první přechodné době, kterou popisoval staroběký dějepisec Manechta ve své stěžejní práci Egyptiaka a jedná se o sedmou dynastii. Mimochodem jen připomínám, že tento vynikající člověk, který Manechta, kněz, historik a tvůrce egyptského řazení vládců, faraonů, žil v letech 305 až 241 před naším letopočtem a dodnes z jeho řazení a vůbec díla Vycházejí egyptologové při svých bádáních. Manechta o přechodné době plné zmatku píše, že tuto dobu tvořilo celkem 70 vládců po celkem 70 dnů. I z tohoto faktu jasně vyplývá, o jaké období se jedná. Manechta sice popsal všech 70 vládců, ale jako hlavní a nejdůležitější z nich bylo pouze něho, pouze jedna. Z jeho díla vydedukovali současní egyptologové, že prakticky oddělil od sebe sedmou a osmou dynastí vládců, ale je na nejvýše pravděpodobné, že se jedná o tutéž dynastii krátkodobých faraonů. A proto v období sedmé a osmé dynastie současní egyptologové řadí do let 2181 až 2160 před naším letopočtem. V této dynastii se v Manechtově seznamu objevuje celkem 16 vládců. Kromě předposledního faraona z této osmé dynastie, po kterém se dochovalo osm jeho vyhlášek, se žádná z ostatních veličin do dějin významně nezapsala, a tak přejdeme k dynastii deváté. U této dynastie platí to, co u předešlých dvou, tedy že se patrně jedná o dynastii, kterou Manechta rozdělil do dvou, ale důvod stejně jako u předešlých dvou se neví. Proč to rozdělil? Egyptologové o spojení s desátou dynastií uvažují i proto, že Manechta do této dynastie zařadil pouze čtyři vládce. Ví se o nich pouze z několika zápisů, ale jak vládli, se nikde neuvádí. Takže zřejmě ani oni nebyli příliš významní a země trvala dále v chaos. Stále se jedná o vládce, kteří vládli pouze v okolí hlavního města, tedy Memphisu protože další regiony Veliké říše prakticky vůbec neovládaly. A tak jsme u dynastie s pořadovým číslem 10. Zápisy z této dynastie, která by měla vládnout, prolínají se s předešlou od roku 2160 do roku 2055 před naším letopočtem a mělo se zde vystřídat na 18 vládců. Ale seznam Manechty je natolik poničen, že z něho nelze jména vládců přečíst. A no, tak přeskočím hned k 11. dynastii, která je poslední z přechodné doby. První čtyři panovníci z této dynastie, bylo to období přibližně z let 2080 až 2020, však nevládli, před naším letopočtem samozřejmě, však nevládli v separovaných částech země a jejich vláda se vyznačovala neustálými boji s jednotlivými vládci Nómů. Nóm bylo jakési staroegyptské správní území. Region. Teprve poslední dva vládci z této dynastie. Byl to Mentuhotep III. a jeho syn stejného jména s pořadovým číslem čtyři se pokoušeli opět sjednotit Egypt a částečně se jim to i podařilo. Celkem v této dynastii vládlo, jak jsem říkal, sedm faraon. Tímto výčtem skončila ona první přechodná doba a nastala tzv. střední říše. Nastoupila dvanáctá dynastie a byla to poměrně silná dynastie. Ta vládla v letech 1939 až 1760 před naším letopočtem a byla označena jako střední říše a na trůnu se vystřídalo osm faraonů. Po nestabilním prostředí v zemi se v této dynastii obnovil pořádek v zemi. Upevnilo se sjednocení a vlády se ujali někteří schopní vádci. Posledním faraonem 11. dynastie byl Mentuhotep IV. Který, který zemřel ale bez přímého následníka. A vlády se tedy ujal poněkud násilným způsobem vezír, tedy po faraonovi nejvyšší státní úředník Anemhetep I. Vlády se ujal po své korunovaci v roce 1940 před naším letopočtem a i hned založil na strategickém místě poblíž oázy Fájum nové hlavní město, které pojmenoval Ixtauei a podle dochovaných zpráv pak vládl přibližně do konce 30 let. Během své vlády zreorganizoval státní zprávu a založil nový administrativní aparát, který mu byl fakticky zcela podřízen, nebo jej tvořili pouze úředníci, které si sám vybral a jmenoval. Protože byl Egypt neustále napadán bojechtivými sousedy, zaměřil se na posílení obrany Egypta tím, že dal na východních hranicích Egypta vybudovat mohutnou obranou zeď, která nesla jméno Králova zeď. Její součástí byla celá řada pevností, čímž vybudoval velmi dobře fungující obranný systém proti nájezdní. Podobný systém nechal vybudovat i na jižních hranicích státu. Tento obranný systém se ještě za jeho vlády posunul až k druhému nilského, nilskému kataraktu. Zároveň pořádal vojenské úspěšné výpravy směrem k Rudému moři, kde bojoval proti Libýcům. Opevnil hranice na Sinajském poloostrově a upevnil tam svou vládu. Jakmile měl zabezpečené hranice, snažil se se svými sousedy udržovat dobré vztahy, ale nezapomínal na bezpečnost země. Zároveň podpořil i tehdejší dálkový obchod tím, že na všech známých obchodních cestách nechal vybudovat pro karavany systém studní a vojenských stanic na ochranu obchodních karavan před lupiči. Velmi podporoval rozvoj plavby po Nilu a provedl také veliké změny v zemědělství. Nechal vybudovat množství zavodňovacích kanálů střežených vojskem proti úmyslnému zničení, čímž velmi rozšířil zemědělskou plochu v hodnou kosevu. Za jeho vlády se stal Egypt velmi prosperující říší, kde se lidem po dlouhé době dařilo lépe. Proto jej mnozí egyptologové označují za zakladatele střední říše. To se samozřejmě nelíbilo jeho politickým protivníkům. A tak jeho vláda skončila jeho zavražděním. Padl za oběť spiknutí, které se zrodilo v jeho vlastním harému. Samozřejmě si nechal za svého života postavit pyramidu jako hrobku. Nacházela se u dnešní vesnice Lištu, nebo Listu, ta se nachází asi 65 km jižně od Káhyry. Architektura pyramidy byla podobná pyramidám ze Staré říše. Poprvé proskoumal tuto pyramidu francouz Gastol Camille Charles Maspero. V roce 1882. Nekropoli postavenou v jejím okolí pak proskoumala francouzská expedice v letech 1884 až 1885. Dnes zbyl z této pyramidy jen veliký kopec kamení. Její vstup je zasypán neprostupným závalem a pohřební komora je naprosto nepřístupná. V současné době zde bylo další zkoumání moderními přístroji a sondy, sondami a ta prokázala, že celé podzemí pyramidy je zalito vodou z Nilu, která tam proniká. A tím je prakticky vyloučeno, že by se dalo do pyramidy dostat. Původně byla vysoká asi 65 metrů. Ještě se krátce zmíním o jeho nástup, nástupci synovi jménem Senusret I. Ten byl spolufaraonem ještě za doby života svého otce, který jej prozíravě učinil spoluvládcem. Tím byl přibližně 10 let a poté samozděň, samostatně vládl dalších 35 let. To znamená, že vládl v době kolem let. 1920 až 1875 před naším letopočtem. A proč po něm hovořím? V době zavraždění jeho otce byl zrovna na válečné výpravě jako vrchní velitel egyptské armády ve válce proti Libýcům. A jeho nepřítomnosti využila jedna z manželek faraona Amenheta I., aby zorganizoval spiknutí s cílem zavraždit krále. A to proto, aby mohla dosadit na jeho místo svého syna. Jelikož byla jednou z popočných manželek, její syn na právo na trůn neměl. A proto její sloužící faraona zavraždili. Spolu faraon a syn zavražděného, tedy pak okamžitě předal velení armády svému generálovi a se synným oddílem spěchal do hlavního města porazil tam vzbouřené strážce Harému a jejich vojenskou ochranu a se všemi spiklenci se vypořádal tak drastickým způsobem, aby se jej už nikdy nikdo nepokusil podobným způsobem a násilím zbavit trůnu. Bylo mu jedno, se všechny manželky z Harému podíleli na spiknutí či nikoli. Dal je povraždit naprosto všechny, včetně všech jejich dětí, stejně jako všechny strážce Harému i Eunuchy. Během své dlouhé vlády se snažil pokračovat v politice svého otce a hlavním cílem jeho státní politiky bylo zachovat mír. Velice podporoval obchod. Za jeho vlády se dostali egyptští obchodníci až na Krétu a čile obchodovali s Libanonem. Pokračoval se zavodňováním dalších území, takže opět vzniklo mnoho půdy vhodných zemědělství. Zároveň vybudoval velmi silné loďstvo, a to jak námořní, tak i nilské, přičemž lodě se svou konstrukcí značně lišily a byly velmi dobře uspůsobené k plavbě obraně země nechal v oblasti druhého nilského kataraktu vybudovat celkem šest dnes známých pevností. Ale egyptologové předpokládají, že těchto pevností bylo mnohem více, ale nezachovaly se. Archeologické nálezy z této doby dokazují, že za doby vlády Senusreta I. došlo k velkému rozkvetu, rozkvětu velk veškerého umění. I jeho pyramida u vesnice Lištu kde se tehdy nacházelo hlavní sídelní město Itstaway, je rozvalená a zatopená vodou, takže nelze její proskoumat. Poblížení se našlo dalších devět satelitních menších pyramid, které patřily pravděpodobně jeho manželkám, ale ani ty nelze proskoumat. Jak už jsem řekl, za jeho vlády rozkvětlo umění a zůstaly nám dodnes po něm mnohé památky, Například bílá kaple v chrámu v Karnaku, vyzdobená reliefy a nápisy poblíž dnešní Káhyry. A tam se také nachází žulový obelisk, který Senusret první nechal vstyčit k výročí své vlády a je vysoký 20,5 metru. A ze všech stran je zcela pokrytý nápisy, které obsahují jeho jména, všechny tituly a činy podobu vlády je to nejstarší zachovaný obelisk v celém Egyptě. Z období vlády tohoto faraona se nalezlo i velké množství soch a všechny dokazují, že umění z jeho doby mělo v celé zemi velmi vysokou úroveň. Po celé období střední říše se Egyptu dařilo dobře, neboť většina faraonů byla velmi schopných. Rád bych se ještě z této 12. dynastie zmínil o šestém faraonovi z této dynastie, a to proto, že vládl neobyčejně dlouho. Existují doklady o tom, že byl na trůnu dlouhých a na tu dobu neobvyklých 46 let. Byl to Anemhet, Amenhet III. a vládl v letech 1818 až 1773 před naším letopočtem. Zdědil velmi prosperující a klidnou říši bez politických výkyvů, a navíc vládl ve velmi příznivých klimatických podmínkách. Zcela ovládal Núbii, odkud proudily nesčetné karavany s vytěženými surovenemi, především s velkými dodávkami zlata. Zavedl v podstatě kivadlovou dopravu karavanami ze Sinajského poloostrova, odkud se dovážela ve velkém množství měděná ruda, zpracovávaná na předměti denní potřeby, ale i na zbraně pro vojsko. Opět zvýšil zavodňování a rozšířil zemědělskou půdu, takže lid v zemi nepoznal hradomor a držel se mu dobře. Proto i tento faraon byl mezi lidem oblíben. Pro zlepšení lodní dopravy po Nilu dal vybudovat kanál Mer-Ver mezi Nilem a jezerem ve Fajumské oáze, který podstatně rozšířil zásluhou nově zavlažovací sítě zemědělsky využívanou půdu o více než 24 km čtvereční. Byl velice úspěšný faraonem. Nechal budovat velkou hrobku, pyramidu v Dachšúru, ale vinou konstrukční vady se pyramida zroutila, takže zůstala nedokončená. Ale později její zbytky posloužily jako hrobky pro několik královských žen. V 15. roce své vlády zahájil stavbu druhé pyramidy v Havaře, v oáze Fayum. Byla postavena převážně ze sušených nepálených bloků kolem asi 12 metrů vysokého jádra z vápencových desek. Základna byla asi 105 x 105 metrů a výška 60 metrů. Vedle byl postaven velký zádušní chrám, který Herodotos označil jako labirint zasvěcení bohu Sobekovi s hlavou krokodýla. Dal však postavit mnoho dalších staveb, které se dochovaly dodnes. Posledním vládcem této 12. vele úspěšné dynastie nebyl faraon, ale královna. Jmenovala se Sebeknofru a vrádla jen krátce mezi lety 1763 Až 1760 před naším letopočtem, ale stačilo to. Byla mnohem méně známá než jiné královny, a to proto, že po sobě zanechala velmi málo monumentů, ale i písemných dokladů. Pravděpodobně byla sestrou faraona Amene, Amenemheta IV. a po jeho smrti převzala vládu nad Egyptem. Všechny dosud známé zdroje hovoří o její čtyřleté vládě. A ta je uvedena v tzv. královských listech, což svědčí o tom, že nebyla brána jako dočasná vladařka, ale plnohodnotný král. Sebek Nofru je také první doloženou vladařkou, která používala titul faraón. Rovněž existují zobrazení, které ji ukazují s mužskými prvky, i když je prokazatelně vidět, že je ženou byla tam velmi zvýrazněná ňadra. Za její vlády se začaly prosazovat různí představitelé regionů, kteří si tam uzurpovali moc. Na druhé straně jí zřejmě na trůn pomohli a udržovali na něm kněží krokodýlího boha Sobeka, neboť je právě jí přisuzována stavba náboženského centra tohoto božstva ve Fajumu. Je však překvapivé, že to byla právě královna Sobeknofru, Sebeknofru, která opět přesunula vládu do tradičního měst, tedy do Memphisu a Heliopole. Její hrobka nalezena nebyla, ale předpokládá se, že byla pohřbena v pyramidě v Maxhůně blízko svého manžela Amenemheta IV. A dospěl jsem ke 13. dynastii, tedy do doby, kterou egyptolové nazývají druhé přechodové období. Je to proto, že po minulých dvou velice úspěšných dynastií, dynastiích upadla zem opět do kolapsu a v důsledku rozpadu centrálních autorit redukce dálkového obchodu, ale i nestability na hranicích vedoucí k masové migraci populací, zejména ze syropalestinské oblasti. Docházelo tak k prodinální kulturu, tím pádem silné omezení původní kultury, a omezení budování monumentálních staveb. Přehled králu a vládců druhého přechodného období je nepřehledný a historicky velmi problematický. Některé zdroje se odkazují na Manheta, na který po 13. dynastii uvádí až 50 králů, jiné zdroje se zase odkazují na turinský královský papyrus, kde je počet králů jiný. A stejně problematický je seznam králů ze 14. dynastie. Další, tedy 15. dynastie, je označována již jako hiksouská. Opět z těchto mých slov vyplývá, že jakákoliv slabá vláda zapříčiní ve státě zmatky a zmar. Ty začaly právě za čtyřleté vlády, faraonky nebo královny sobek Nefru. Prvním faraonem 13. zmatečné dynastie mohl být faraon Vegaf. V turinském královském papíru je označen pod svým trůním jménem, protože když přišel faraon na trůn, dostal zvláštní trůní jméno. A to znělo Chutuaure, což v překladu znamenalo Re, je tedy bůh slunce, je ochráncem obou zemí. Neví se ani přesně jeho původ a nárok na trůn. Někteří egyptologové, egyptologové se domnívají, že se mohlo jednat o syna Amenemheta IV. s nějakou z vedlejších žen. Jeho jméno je vytesáno na stéle a nalezlo se i několik soch s jeho jménem, ale žádné další záznamy o něm neexistují. Celkem devět jmen faraonů z této třinácté dynastie nemá v smysl vyjmenovávat, protože oni chybí jakékoliv záznamy, vládlo v těchto dobách z a násilností. A vůbec se neví, kolik v této době se na strůnu skutečně vystřídalo jmen a vládců, a tak se přemístíme hned k další podobné dynastie, a to je 14. Tato dynastie vládla přibližně v letech 1773 až 1653 před naším letopočtem, jenomže i o době vlády této dynastie se vedou mezi odborníky vášnivé debaty materiálech nejsou uvedena ani jména vládců, nebo těch bylo moc, a nejsou jinak podložené. Takže se podíváme na dynastii 15., která je egyptologi nazývaná Hyksoskou. Tato dynastie vládla přibližně v letech 1650 až 1550 před naším letopočtem, tedy 100 let. A proč se nazývá právě takto? Protože egyptský trůn na 100 let ovládli Hyksosové. Jejich původ je nejasný. Historici se však shodují, že jejich jednotlivé skupiny nomádů přicházely do delty Nilu z azijského východu. Jejich jazyk a kultura měly prvky charakteristické pro syropalestinské populace. Zdá se ale, že byly etnicky velmi smíšení, včetně značného semického prvku, protože fénická božstva El, Bál a Anat figurovala na čelných místech v jejich panteonu. Zaslouhou velmi slabých vládců, neustálých bojů nejen o trůn, ale i v provinciích, kdy naprosto selhalo centrální vedení státu, získávali Hyksosové neobyčejně držící pospolu stále více vlivu a moci, což vedlo nakonec k ovládnutí i egyptského trůnu. Prvním králem tohoto původu, tedy Hyksovského, byl Salitis. Nejsou o něm téměř žádné informace, jen podle Manenheta vládl v letech 1630 a 1615 před naším letopočtem. Ale ten založil vlastní královské město Avaris, což je podle, ho, podle řeckého města teda názvu tohoto města. Avaris původně se jmenovalo podle Hyksovského Hatueret nalézalo se v dnešské deltě a právě zde nechal král Salitis vybudovat mohutné opevněné sídlo hyksovských králů. Jak vypadalo a jeho poloha zatím nebyla bezpečně prokázána písemnými prameny, nicméně na základě archeologických výzkumů je nadevší pochybnost stotožňována s archeologickou lokalitou Tel el Dabá. Původně zde, podle archeologů, Stála opevněná pevnost již v první přechodné době a král Salitis ji nechal zvětšit a zesílit a zároveň mohutně opevnit, aby sídlo hyxovských faraonů nebylo možné vojensky dobít této dynastie se uvádí celkem sedm vládců, ovšem jakékoliv podrobnosti o jejich vládě chybí. A snou 16. dynastie, která se též řadí do doby, do druhé přechodné doby. A zase je to složité. Tato dynastie vládla pouze Hornímu Egyptu po dobu 70 let v období 1650 až 1580 před naším letopočtem. Panovníci této dynastie sídlili v Tébách, a vládli souběžně s Hyksovskou 15. dynastií, která ovládala sever země. Ale existuje pár slomků textu, kde se uvádí, že vládci v Tébách byli pouhými vazaly hyksovských vládců z Avary. Vládců v Tébách bylo za 70 let 12, takže si lekce spočítáme, jak dlouho asi jednotliví vládci vládli. Jsou známa jejich jména ze seznamu, ale to je vše takže jdeme dál, k 17. dynastii. A ta je poslední z dynastií zařazených do doby plné zmatků válek a porobení Egypta cizinci. V době vlády této dynastie vládly Hyksosové jízdnového z nového hlavního města Vesetu a odtud ovládali Horní Egypt. Skutečný rozsah moci, kterou vládci této dynastie disponovali, nelze určit, ovšem s výjimkou sousední posledních dvou králů. Ti totiž vedli proti Hyksosům aktivní vojenský odpor, který nakonec završil jejich nástupce a první panovník 18. dynastie Ahmóze II. Panovníci 17. dynastie vládli přibližně v letech 1980 až 1543 před naším letopočtem a bylo tam celkem devět vládců. My se ale podíváme až na posledního z nich. A tím byl faraon Kamóze. Ten sice vládl asi jen pět let, ale byla to velmi významná doba. Již jeho otec, Sekenere Tao, začal válčit s Hyksosy, aby je vyhnal z Egypta. Jeho syn Kamóze v té době velel vojskům a bojoval proti silné hyksovské armádě. Ve veditelské funkci vystřídal svého otce, který v jedné z válečných potyček z Ixosy přišel o život, o čemž svědčí hluboká zranění jeho lebky, potvrzené na nalezené mumii totohoto vládce v lokalitě Der el Bahri. Jeho mumie je nyní zakonzervována a uložena v Egyptském muzeu v Káhiře. Celá historie vlády Kamoseho se vztahuje k boji proti Hyksos. Úspěšná vojenská tažení proti dříve téměř neporazitelným Hyksosům započal již otec Kamose, Senere Tao a jeho syn po nástupu na trůn v těchto úspěšných bojích pokračoval. Tyto úspěchy se dostavily především zásluhou válečných vozů, jejichž použití v boji tento farón dovedl tehdy k naprosté, naprosté dokonalosti. Vítězství faraona Kamóze nad Hyksosy však nebylo úplné, jak uvádějí historické zdroje, a úspěšně pokračovalo osobozování Egypta od těchto nájezdníků až za vlády bratra Kamóse, který ho vysílal na trůnu a jmenoval se Ahmóze I a byl zakladatelem 18. dynastie a zároveň velmi úspěšné Nové říše. Podívejme se tedy na Osmnáctou dynastí a jeho zakladatele. Osmnáctá dynastie vládla přibližně v letech 1550 až 1292 před naším letopočtem. Po celou dobu druhého přechodného období říše a zavlády barbarských Xenosů na velké části Egypta se vyznačovalo naprostým rozmělněním všeho, čímž Egypt dosáhl své velikosti vládl všeobecný úpadek nejen mezi vládci a vysokou šlechtou, ale i mezi obyčejným lidem. Nestavily se velké stavby, kultura se téměř vytratila a architekti se neobjevovali, neboť o jejich um nebyl vůbec zájem. Jak si mi říkám, vše se zmínilo za vlády posledních dvou faránů 17. dynastie a hlavně za vlády Ahmoze I., kdy došlo k úplné porážce a vyhnání Hyksosu ze země. Tato dlouho vládnoucí dynastie přivedla opět Egypt k prosperitě a o něco později došlo k velikému rozšíření říše za vlády faraona Tutmoze IV. Ale k tomu se ještě dostanu. A tak se podívejme podrobněji na vládu velmi významného faraona Ahmoze I. Nastoupil na trůn po pětileté vládě svého bratra, který zemřel po pětileté vlády za neznámých okolností a v době, kdy Ahmozovi prvnímu bylo deset let. I hned přes nevůli vezíra a vrchních úředníků nastoupil na trůn, ale zpočátku vládl za pomocí toho jednoho vezíra, který ho tam původně nechtěl a nakonec ustoupil a pomáhal mu a byl ku podivu tomu vezírovi, jak bylo tehdy zvykem, nešlo o vlastní osobní prospěch, ale překvapivě oblaho celé země, k čemuž vedl i svého mladého faraona a úspěšně. Ten si pak velice brzo vzal za manželku svou sestru Nefertari. V dospělosti vyhnal v čele své velké armády hyksovského krála Chamudima z Nilské delty, později znovu sjednotil Egypt a uměť upevnil egyptskou moc nejen v Deltenilu, ale i v Nubii a na severu v Kanánu. Za jeho vlády se opět staly hlavním městem Egypta Téby, které se rovněž proměnily na náboženské centrum říše. Později reorganizoval zprávu země, upevnil svou moc, znovu otevřel lomy, doly i obchodní cesty a také se věnoval rozsáhlým stavebním projektům. Prvním svého druhu od konce vele úspěšné střední říše. Jeho stavební program vykvrcholil stavbou poslední egyptské pyramidy. Jím založená doba Nové říše se dostala později na vrchol své moci. Jeho údajná mumie, neboť se přesně neví, zda je opravdu jeho, byla objevena v roce 1881 ve skrýši v DRL el-Bahri, ale byla pečlivě proskoumána. Podle Manechta vládl Ahmose první 25 let a čtyři měsíce. Nakonec toto jeho tvrzení podporují nápisy z vápencových lomů v Tuře, které pocházejí z 22. roku jeho vlády. Lékařské vyšetření jeho mumie naznačuje, že zemřel ve věku kolem 35 let, což době vlády odpovídá, když si uvědomíme, že nastoupil svou vládu v deseti letech. Další nápisy potvrzují, že se na jeho vládě, co by malého chlapce, podílela i jeho matka, která musela být výjimečnou ženou. Byl to tehdy právě faraon z 18. dynastie a I., který definitivně, jak už jsem říkal, porazil a vyhnal Hyksose a v zemi velice rychle zavládla opět prosperita. Někteří vynikající faraoni, aspoň z počátku, než se to stalo jakýmsi neměním zvykem, byli později prohlášeni za Boha. Dříve to nebylo. Jedním z těch, o kterém o tomto zboštění existují doklady, je syn Ahmoze I. a jeho velké královské manželky Ahmoze Nefertari Amenhotep I. Původně ale neměl být nástupcem svého otce. Tím měl být jeho starší bratr Ahmoze Ancha. Ale ten někdy mezi 17. a 22. rokem své vlády svého otce zemřel. A tak se nástupce stal právě Amenhotep toho jména první. Po smrti otce vládl v letech 1525 až 154 tedy 21 let, a vládl výborně. Jeho otec rozšířil své území o oblast Levanty, ale Amenhotep první si uvědomil, že tuto oblast nedokáže plně kontrolovat, protože nemá dostatek vojska, a tak se ani nepokoušel nad Levantou udržet kontrolu. Zavedl několik významných změn. Tak například změnil systém pohřebního komplexu, když oddělil svoji hrobku od svého zádušního chrámu a tento způsob pohřbívání pak vydržel po celou dobu vlády Nové říše. Po smrti byl zboštěn a stal se patronem dělníků v DRL El Medíně, což byla vesnice stavitelů královských hrobek. Byl panovníkem, který netoužil po výbojích ani po válkách snažil se rozpory se sousedy řešit diplomaticky, ale také je pravda, že když už musel vytáhnout do války, snažil se protivníka naprosto zničit. Jsou známy zápisy jednoho z vojáků egyptské armády při tažení proti Nubicům, kteří se nehodali vzdát se dobitého území Egypta za doby chaosu. Ten voják uvádí, a je to nalezené a zdokladované, Zřejmě to nebyl prostý vojín, ale některý dnes bych řekl řekli generál, protože uměl psát, že jeho veličenstvo, tedy Faraon, osobně zabilo nubijského lučišníka uprostřed jeho armády. Amenhotep vedl i dobyvačné války. Nápisy uvádí, že vytáhl do boje z Keheky, ale zřejmě to byl jiný kmen, než ten, který se v Egyptě objevil později. A tak tento kmen zůstává neznámý ten původní Keheky. Amenho, Amenhotep pak dobil a ovládl během několika výprav, když jednání bylo naprosto bezvýsledná a znovu pro Egypt získal velkou oblast kolem západní pouště, o kterou Egypt přišel během chaosu a zmaru druhého přechodného období. Otec Amenhotepa vedl několik vojenských výprav do Levanty, kterou dobil, ale jak už jsem říkal, jeho syn do této oblasti vůbec nevyslal vojsko aby to vojsko tam udržovalo pořádek a vzdal se jí de facto. Amenhotep byl jedním z faraonů, který se velmi zajímal o osudy dělníků, nejen pohřebišť, tedy zvlášť specializovaných, ale i o zemědělské dělníky, lodníky a řemeslníky. Byl to on, kdo postavil pro kameníky a ostatní řemeslníky velikou vesnici u státního pohřebiště v Der Elmedíně a staral se, aby tam bylo zásobování vždycky plynulé a dostatečné. Zde, poblíž Tép, žili pak dělníci po celá staletí a stavěli a zdobili hroby vládců i jiných významných šlechticů A zatím vším stál také Amenhotep I, takže se nelze divit, že její dělníci nejdříve zboštili sami, aby se posléze totéž uskutečnilo i v hlavním chrámu země a nejvyššími knězi. Stejně jako jeho otec se i Amenhotep a Amenhotep I zaměřil na výstavu monumentů. V písemných dokladech bylo pověření architekta Ineniho, aby rozšířil Amonův chrám v Karnaku. Tento stavitel tam pak vedl stavbu několika dalších významných chrámů. Dnes bychom tohoto panovníka mohli označit jako osvícence a jsem u jeho nálezu týkajících se jeho úmrtí. Zbytky zádušního monumentálního chrámu Amenhotepa Amenhotep I. se s největší pravděpodobností nachází v severní části naleziště Daer el Bahri, ale chrám se nezachoval, pouze jeho zbytky. Vypadá to, že tuto lokalitu, tedy Der el Bahri, si faraon oblíbil. Neboť se nedaleko jeho chrámu v této lokalitě nacházela i hrobka jeho manželky, královny a Meritamon. A proč nevydrželi jeho zádušní chrám do dnes? Z prostého důvodu. Přesně toto místo si vyhlédla naprosto výjimečná žena později, královna Hatshepsut, o které bude samozřejmě řek. A ta dala poničený chrám pobořit a nechala na jeho místě vystavit svůj vlastní zádušní chrám. To je celý důvod zničení původního chrámu tohoto výjimečného vladaře Amenhotepa I. Poloha Amenhotepovy hrobky není dosud známa, ale je znám text z doby faraona Ramese IX., kde se uvádí, že jeho hrobka je neporušena, ale v textu se vůbec neuvedla lokace. V úvahu tak přicházejí dvě lokality, kde by se mohla nacházet. Prvním z nich je hrobka s označením KV39, v údolí králů a druhou je hrobka označená ANB v archeologické oblasti Dra Abu El Naga. Archeologové se domnívají, dle jejich kopávek, že pravou hrobkou Amenotepa prvního je ta s označením ANB, neboť obsahuje předměty nesoucí královo jméno a jména některých členů jeho královské rodiny vykopávky v hrobce KV39 naznačily, že toto místo sloužilo jako skladovací prostor pro skrýž s bohatou pohřební výbavou v lokalitě Der el Bahri. Musíme si uvědomit, že v této dynastii se již nestavěly pyramidy, ale monumentální hrobky a chrámy. Co je ale známo, je mumie tohoto faraona. Po jeho smrti nezůstalo jeho tělo v původní hrobce – ale bylo přeneseno do již zmiňované skrýše eh, v el Bahri, kde byla nalezena. Nyní je uložena v egyptském muzeu v Káhyře. A jelikož se jednalo o velmi významného krále, zůstala jeho mumie nerozbalena a lékařsky neproskoupána, aby se neznesvě, neznesvětila a aby vydržela. Mumie faraona Amenhotepa I., tak zůstala jako naprosto jediná královská mumie za, zabalená a neproskoumaná. Tak moc si Amenhotepa I. egyptané váží. I to svědčí o velikosti tohoto faraona. Tato dynastie oplývala vynikajícími panovníky, faraony, kteří se velmi významně přičinili o prosperitu a velikosti velikost egyptské říše v, době Nové říše. Třetím vládce Egypta v pořadí této 18. dynastie byl faraon Tutmoze I. Vládl přibližně v letech 1504 až 1492 před naším litopočtem, tedy jen asi 12 let. Za tu dobu toho ale dokázal moc. Jeho původ je ale dodnes egyptologům nejasný. S největší pravděpodobností nebyl synem Amenhotepa I. A svůj nástup na trůn legitimoval, legitimizoval sňatkem s Ahmóze, jež byla cerou Amenhotepa I. Ale i u ní panují nejasnosti, protože někteří badatelé tvrdí, že byla dcera dokonce jeho otce Ahmóze I. Tutmoze I. byl velice agilním vládcem. Během své války podnikl několik válečných tažení a rozšířil egyptskou říši jako nikdo před ním, a proto o něm hovořím. Podmenil konečně celou Levantu a Nubii. A ještě v jedné věci byl průkovníkem. Byl prvním faraonem s největší pravděpodobností, který si nechal postavit monumentální hrobku v údolí králů. Prvním jako jeho předkůdce se zabýval stavbou chrámu a monumentu. Asi jeho nejvýznamnější stavbou zůstává Amonův chrám v Karnaku, kde na jeho stavbu dohlížel vynikající architekt, už tady byl jmenován Ineny. Tutmoze první byl pohřen v hrobce s označením KV20 a později byla jeho mumie přesunuta do hrobky s označením KV38. Potom však byla jeho hrobka vyloupena. A za vlády 21. dynastie byla přemístěna do skříže v DLL Bahri. Jak si mi řekl, není jasný jeho otec. Jasná a doložená je však jeho matka. Byla to Sensenep, která ovšem neměla královský původ, asi byla jenom vedlejší manželkou, a nebo dokonce jenom konkubínou vládce. Spojitost s faraony tudíž vede přes jeho manželku, jak jsem mi říkal. Dokonce někteří badatelé na základě méně známých dokladů hovoří o tom, že jeho manželka, posled, pozdější na Ahmóze, byla dokonce údajně jeho vlastní sestrou. Badatelé tvrdí, že v žádných písemných pramenech nebyla označena jako královská dcera. Nicméně se o její působnosti hovoří v dokladech velmi pozitivně – a dokonce jí byl udělen titul Velká královská manželka a to se udělalo výjimečně. Je však možné, že Ahmoze byla nějakým způsobem v příbuzenském vztahu s Amenhotepem a že ještě za jeho života byla tato dvojice Amenhotepem vybrána vládcem za svého nástupce, cedy za Amenhotepa. A tam bylo vybráno i Tutmosovo jméno. Bylo to Dokládá to nález alabastrové sluneční bárky v Karnaku, na které se nacházelo jak Amenhotepovo, tak i Tutmózovo jméno. Tato bárka byla pravděpodobně vyrobena ještě za života Amenhotepa. Faraon Tutmoze měl dvě hlavní manželky, s nimiž měl celkem pět dětí. Nejstarší syn se také stal faraonem pod jménem Tutmoze II., ale pak měl dceru, jménem Hatshepsu. A o té si potom řekneme mnohem více. Po nástupu Tutmoze prvního na trůnu propukly v Nubí velké nepokoje a rebelie proti nadvládě Egypta. Tutmoze se proto vydal do Nubie s armádou a podle zápisu Amóze, Amóze, syna Abany, více než jména není známo nic, kdo to byl, a tam Tutmoze první v bitvě osobně vyzval na souboj Nubijského krále a zabil ho. Jelikož do války egyptiané cestovali loděmi po Nilu, po Nilu, při zpáteční cestě po drtivém vítězství, protože po smrti krále se Nubíčené začaly prchat a byli egyptiany doslova rozmasakrováni, tak po té drtivém vítězství bylo tělo nubíského krále Zavěšeno nad příď královské lodě, kde zůstalo po celou cestu zpět do Vesetu, aby všichni viděli, že nenáviděný nubijský král, který nadělal Egyptu tolik škody, je skutečně po smrti. Následně se ve třetím roce vlády vydal Tutmoze do Nubie opět a naprosto celou si ji podmanil. Během této výpravy nařídil prohloubit a rozšířit kanál u prvního kataraktu, který zde vybudoval, jak již víme, faraon 12. dynastie Senusret III. Původně zamýšlel Tutmoze I. pokračovat ve vývojích dále a porazit mitanskou říši. Ale po sdělení o obrovské síle mitanské armády od svých navrátivších se zvědů od tohoto úmyslu raději upustil. Za své vlády nechal postavit mnoho významných staveb. Již zmiňovaný chrám boha Atona, ale i v Karnaku dal postavit podél dlouhé cesty několik vysokých a perfektně hlazených pilonů, samozřejmě pokrytých hieroglyfy, postavil několik sloupových síní, kdy namísto drahého a nedostatkového cedrového dřeva dal sloupy vytesat z velkých kvádrů a pak je vstyčit. Zkrátka je toho hodně, co tento skvělý faraon dokázal. Je také prvním egyptským králem, který byl prokazatelně pohřben v údolí králů. Jeho mumie byla několikrát přemístěna a jeden čas lezela společně s mumí jeho dcery faraona, dcera faraona, a byl to také faraon, a ale naposledy byly jeho ostatky přesunuty do skrýše v dár el Bahri na počátku 21. dynastie. Tato skrýž dár el Bahri byla objevena v roce 1888 a obsahovala mumie dalších významných faraonů z období 18. až 21. dynastie. A tak se stalo, že se najednou v jeho vrakvi objevil jiný faraon. Věci zjistili, že se jednalo o faraona z 20. prstí první dynastie, a tak byla mumie Tutmoze I. považována za ztracenou. Jenže egyptský významný vědec Gaston Maspero porovnal prokazatelné mumie Tutmoze II. a III. a zjistil, že neznámá mumie označená 5283 má téměř totožné rysy jako oba jeho potomci. Věci se s tím ale nespokojili. Jo a taky ten Maspero, tedy se domníval, že to byl Tutmóze II. Jenomže vědci se s tím nespokojili a v roce 2007 tuto mumii podrobili pečlivému zkoumání a prosvícení toho zabalení, protože Maspero ji nerozbaloval. A egyptský egyptolog v roce 2007 jmenoval se Zahý Havas, nakonec mumii rozbalil a zjistil, že tělo patřilo asi 30-letému muži, který zemřel po zásahu šípem do hrudi. Takže se v žádném případě nejednalo o tělo významného faraona Tutmoze I. Tudíž jeho mumie stále patří mezi nenalezené. <těk> A nyní se budu zabývat pátým faraonem skvělé 18. dynastie. Říkám záměrně faraonem, i když se jedná o sestru předešlého faraona Tutmoze II. Hatshepsut. Výjimečná žena, která se ovšem nechala oslouvat jako muž, tedy faraon. A dokonce na významných portrétech se nechala vyobrazo vyobrazovat s falešným vousem. Její mumie byla objevena a identifikována což bylo oznámeno 27. června 2007. A Hatshepsut vládla mezi lety 1479 až 1458 před naším letopočtem, tedy poměrně dlouho. Velmi záhy se provdala za svého nevlastního bratra Tutmoze II., který vládl před ní a porodila mu jen jedinou dceru Neferu Ré. Tutmoze II. zemřel předčasně – a na trůn měl nastoupit jeho syn Tutmoze III., kterého měl se svou vedlejší ženou Eset a ta byla z jeho harému. Tutmoze III. byl však velmi malý a tak se vláda vlády ujala Hatshepsut jako regentka. Tak to vládla šest let. Ale vládla výborně. Ale potom si přisvojila titul faraona spouze formální spoluvládou Tutmoze III. Svou funkci zdůrazňovala mužským oblečením, včetně, jak jsem říkal, připínání falešného vouzu při důležitých státních jednáních. Byla velkou příznivkyní kultu Boha Amona a proto ji ve vládě mocně podporovali vlivní kněží tohoto kultu. Na tu dobu byla velmi vzdělaná, spravedlivá a zkušená ve státní správě. Takže byla všeobecně milovaná nejen kněžstvem, ale i lidem a dokonce i vojskem. A to přesto, že byla pohrdavě označovaná jako žena faraón. To proto, že osobně tato žena vedla vojenské výpravy do Nubie, Palestiny i do země Punt. Tato neznámá země se nacházela pravděpodobně ve východní Africe, a dováželo se odtud do Egypta především, do Egypta především kadidlo a parfémy. Byla to slavná výprava, o níž existuje mnoho záznamů a nástěných maleb v, jejich, v jejím zádušním chrámu Dar el Bahri. O její oblibě svědčí i veliké množství reliefů, soch a nástěných maleb. Je ovšem také faktem, že velká většina z jejich podobizen a soch je poničena. Tvrdí se, že po její smrti to nařídil nástupce a její bývalý spolu, Tutmoze III. A starší literatura uváděla, že prý to bylo z pomsty a žárlivosti na úspěšnou vládu Hatshepsu. Nyní se ale dokázalo a prokazatelně, že ničení jejich památek nenastalo hned po nástupu na trůn tohoto faraona, nýbrž až na samotném konci jeho vlády a ještě to ničení Hatshepsu to nebylo nějak důsledné. Právě proto dnes známe i její tvář. a nechala nechal styčit v Karnaku před velechrámem Boha Amona dva obelisky. Byly zhotoveny z jediného kusu červené žuly a byly zvednuty pomocí lan, o čemž svědčí papíry s vyobrazením v styčování obelisků. Výškou a váhou převyšovaly do té doby vybudované a vstyčené obelisky po celém Egyptě. Ovšem, jejím hlavním dílem bylo vybudování svatyně a žázádušního chrámu v Der el-Bahri. Hatshepsutin chrám je přilepen k horskému masivu a částečně zapuštěn přímo do skály. Cesta k němu vedla územím osázeným tamryškovým hájem, ale v současné době její suchou a vypralou krajinou bez jakéhokoliv rostlinstva. Tedy tedy musela Hatshepsut nechat vybudovat zavlažování. Chrám patří k nejvýznamnějším památkám z této doby vůbec. Rozkládá se na třech terasách, které se jakoby opírají o stěny skály. Po jejich stranách stojí sloupořadí a jsou navzájem spojeny jakousi rampou, chodbou. Na vnější straně některých sloupů jsou vytesány sochy boha u syra. Tato naprosto výjimečná stavba v dokonalé harmonii s přírodou je dílem nejvynalézavějšího architekta starého Egypta vůbec, Senenmuta. Byl tak významný, že jeho hrobka spočívá poblíž své královny. Ale však také některé doklady hovoří o tom, že po brzké smrti manžela se Hatshepsut odmítla provdat za spoluvrátce Tutmoze III., což bylo v Egyptě obvyklé. Za to však trávila mnoho času právě s architektem a vychovatelem své dcery Senenmutem. Takže se již tehdy spekulovalo, že se nejedná pouze o vztah pracovní, a to byl ještě stále starověk. A už tehdy tam bylo něco jako bulvár. Podívejme se, co o něm uvádějí zachované doklady. Eh, Senenmut pocházel z prostého prostředí, jeho rodiči nepatřili k vyšší vrstvě. Od mládí byl velmi zvídavý a pilný a brzy dosáhl velkých vědomostí. Počátky jeho kariéry jsou zpěty s vojenským prostředím. Hned po nástupu Hatřepšut na trůn se dostal do její blízkosti a stal se jejím blízkým přítelem, později vynikajícím architektem, jedním z nejlepších v egyptské historii vůbec. Jeho vztah s královnou je nejasný, spíše však byl něco více, nebo tě zobrazován, a to je výjimečné, společně s, Hatshepsut faraonem, tedy s Hatshepsut, a její dcerou, princeznou Netfrure, která měla být údajně dcerou Tutmoze II. Již z té doby existují domněnky o mileneckém vztahu Senenmuta a Hatšepsud, ale a taky proto, že tam byl relief, kde sedí ta dcera Senemutovi na klíně, ta ta e, netfurúre. E, net e, ale, jak jsem říkal, e, chybí nezvratný zatím důkaz. Nicméně fakt, že některé sochy, reliéfy a obrazy Hatshepsut byly za vlády Tutmuze třetího poničeny, mohly být důkazem o tom, že na tehdejších pověstech, že otcem princezny Neftrůre je právě Senenmut, nemusí být daleko od pravdy. Ovšem, egyptologové to zatím nepovažují za nezratný fakt, protože nemají přímý doklad. Zajímavé je tež identifikace její mumie, tedy Hatshepsut. Archeolog Carter odkryl v roce 1903 hrobku s označením KV-20, která, jak se nesporně zjistilo, patřila faraonovi Tutmózovi prvnímu. A objevily se její indicie že by zde mohla původně být i rakev a mumie královny Hatshepsut. Při stěhování mumí kněžími v 21. dynastii se v hrobce KV20 kromě jiných našly dvě rakve s mumiemi. Jedna z nich, ta menší, byla připisována králově sestře, pravděpodobně manželce faraona Sekenenre, která se jmenovala Tao Tetišery. V té druhé byla mumie se znaky obezity, o které se ukazovalo, že by to mohla být právě Hatshepsut, nebo její obrazy z vyššího věku, tady středního věku, než bychom řekli, ukazovaly, že královna jaksi dosti stloustla. Po dalším zkoumání a v současné době s využitím DNA bylo zjištěno, že se skutečně jedná o mumii královny Hatshepsut a navíc se zjistilo, že zřejmě trpěla od vyššího středního věku obezitou, cukrovkou a ve věku 50 let zemřela na rakovinu kost. Byla druhou královnou Egypta s titulem Faraon a to po královně Sobek Neferu. Ale byla významnější, mnohem významnější. Vládla dlouhých 22 let, přičemž její spoluvládce Tutmoze III. byl držen v povzdálí. Když pak Hapsečut zemřela, nastoupil jako šestý faraon 18. dynastie na trůn Tutmoze III. a stal se následně jedním z nejvýznamnějších panovníků v celé historii této země, tedy Egypta. Samostatně vládl od roku 1479 do roku 1425. Hned, jakmile Hatshepsut zemřela a skončily povinné ceremonie, zahájil Tutmoze III. vojenskou kampaň na Blízkém východě, kterou již celá dlouhá léta připravoval, ale nesměl ji zrealizovat. Přece měla Hatshepsut hlavní slovo při vládnutí. Toto tažení pak ještě několikrát zopakoval. V prvním tažení se Tutmozova vojska střetla s koalicí syrských králů pod vedením karyského krále v bitvě u Megida. Bitva u Megida je první známou a popsanou bitvou v dějinách lidstva O níž existují relativně hodnověrné písemné informace. Bitva je sice popsána, ale přesné datum známo není. Egyptologové nejvíce akceptují datum 9. květen 1457 před naším letopočtem, ačkoliv se objevilo i několik dalších možných let konání této bitvy. Musíme si uvědomit, že tehdejší letopisci nepoužívali. Jednotný letopočet, čímž současným egyptologům neskutečně stížili dataci jednotlivých událostí. Ale o příčinách této bitvy, o jejím průběhu a dalších událostech kolem této historicky první popsané bitvy lidských dějin si opět řekneme až příští neděli ve stejnou dobu. Takže vážení posluchači, to bylo ode mě dneska vše, a protože jsem přetáhl čas, tak zároveň nebudu už pouštět žádnou hudbu, ale předám vysílání dalšímu, dalšímu studiu Svobodného rádia a jenom upozorním, že zítra nad dopisy posluchačů budou výjimečně opět od 17. do 18. hodiny a od 19. hodiny tady bude hostem známý energetik a skvělý člověk Vladimír Štěpán. Takže je to na vás, abyste si ho poslech. Ode mne to je vše a já se s vámi loučím a přeji příjemný poslech.